Секс. Сейчас. Амок. Амок. Здравим пана Баníčka. Nazdar. Ale, prej jako máš nějaký malý dítě, nebo co? Ty vole, ty jsi ďábel, ty král, to je ďábel. Hej, takže teď už dobré odpoledne. Vítám vás tady jménem kapely Amok na Orion Festu 2006. Nebudem to zdržovat, dáme vám tady pár věcí, aby se ten death metal taky dostal trochu mezi lidi. Takže, první věc. Words of k vám takovou malou, no možná by se dalo říct upozornění. Nynější papež byl členem Hitlerjugend a střílel RAF. To teda nestřílel, ale každopádně pouštěl kulky. Připomněl mi to ten vtip o tom, jak ten člen Hitlerjugend kopá žida, ten mu povídá: nech toho, já budu papež. A ten člen Hitlerjugend se tomu zasměje a povídá: no ale já budu hned po tobě. Takže tahle věc je o tom, že ty lidi je nácek z druhý světový si sebou nesmí. We'll be right back.
Zdravíme nově příchozí. Je to pohádka o jednom dětském táboru, v jehož blízkosti se nalézala mrtvola. A ta mrtvola se vyznačovala tím, že její obličej byl stažený z kůže. Jak si jistě dovedete představit, 13-leté děti z toho měly trauma na doživotí. Takže další věc, veselá, nicméně se smutným názvem, mrtvola a ne Corpse.